Zdravím, Zdeněk Vajk z CrossFit Praha, jsem tady s Adélou a Adéla si zase oblíkala něco z 2015 kolekce. Nějaký krátký kraťasy od Reeboku. Jsou to kraťasy určený na cvičení, jsou tam trošičku změny, hlavně tady vzadu. Oproti loňskému modelu tady je přidaná široká, krásná guma, která asi má zamezit tomu, aby když se ohne, aby jí slejzaly dolů. To je docela výborná věc oproti tomu loňskému modelu, který byl jenom přivazovací. Zase play dry konstrukce, jo, takže by to mělo, v té látce jsou zabudované nějaké další pomocné věci, aby to hodně rychle schlo, aby to neschromažďovalo pod. Jo. Hezký design, je tam nějaká voda, nějaké věci, nějaké fotky ze cvičení a tak dále. Malý logo Reebok, tady na straně zavazovací vepředu. Dost místa na nohy, na stehna těch holek, co cvičí, tak dále. No, to je zase dobrý výrobek, asi se v tom bude dobře cvičit, nevím, nezkoušel jsem je.